Způsobil si zpoždění a zmatek, řekl mu. Musím tě nahlásit tlustému přednostovi. Mašinka Tomáš pořád všechny otravoval. Každou noc nechtěl nechat ostatní mašinky spát. Už mě unavuje posunovat vagóny, já chci vidět svět. Ostatní mašinky si ho moc nevšímali, protože Tomáš byl malá mašinka s dlouhým jazykem. Ale jedné noci přijel do depa Edvard. Byl hodná malá mašinka a Tomáše mu bylo líto. Zítra vezu domů nějaké vagóny. Když je odvezeš za mě, já budu na nádraží posunovat vagóny. Děkuju, řekl Tomáš. Jsi moc hodný. Gordon hlučně supěl a vyfukoval páru. Chystal se nacouvat k vlaku. Ve vlaku byl i tlustý správce a spousta důležitých lidí. Jakmile výpravčí písknul, Gordon se rozjel. Podívej se na mě, podívej se na mě! Supěl a vagóny klouzaly za ním. Pup, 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 pup. S Bohem, malý Jamesy, uvidíme se zítra. James sledoval, jak vlak zmizel a pak se vrátil k práci. Posunul pár vagónů na správné koleje a pak jel pro vagóny k jinému vlaku. Vidíš, Tomáši, takže ty a strojvůdce jste rybařili, ale ryby ti nesvědčí. Musíme je dostat ven. Všichni se pustili do lovení ryb v Tomášově nádrži. Tlustý správce přihlížel a říkal jim, co mají dělat. Když chytli všechny ryby, udělali si báječný rybí piknik. To bylo dobré, řekl tlustý správce. Ale ryby ti nesvědčí, Tomáši, už to nesmíš dělat. Ne, pane, neudělám, řekl Tomáš smutně. Mašinky nejezdí rybařit, je to moc nepohodlné. Našel Gordona, Jamese a Henryho nazlobené. Pospěš si, Henry, je na čase vypravit tvůj vlak. Henry nikam nepůjde, řekl Gordon. Nebudeme posunovat jako obyčejné mašinky. To byla Tomášova práce, my jsme důležité tendry. Připravte nám vagóny a my je odvezeme. Tendry neposouvají. Opravdu? Řekl tlustý správce. To se ještě uvidí. Mašinky na mé železnici dělají, co jim řeknu. A spěchal za Edvardem. Nádraží už není to samé, co má Tomáš vlastní trať, pomyslel si smutně. Edvard posouval vagóny. Nech ty vozy, Edvarde, řekl tlustý správce. Chci, abys mi pomohl na nádraží. Díky, pane, to bude příjemná změna. Jsi hodná mašinka, tak si pospěš. Edvard nachystal 3 mašinkám vagóny a toho dne jezdili vlaky jako obvykle. Příštího rána měl Henry skvělou náladu. Je mi tak dobře, zpíval. Šupity šup, broukali si vagóny. Pak viděl na mostě několik chlapců. Pip, pip, ahoj, hvízdal. Vykřikl. Ale chlapci na něj nemávali. Místo toho se bavili tím, že na něj házeli kameny. Rozbili nám okna, vňukali vagóny. Cestující nebyli zranění, ale zlobili se. Zavolejte policii! Ne, řekl strojvůdce. Nechte to na Henrym a na mě. Co budete dělat? Ptali se. Umíte udržet tajemství? Ano, dobrá, řekl strojvůdce. Henry na ty kluky kýchne. Na
Na nádraží kousek od mostu čekala spousta lidí. Chtěli vědět, co se stane. Henry má spoustu popela, řekl strojvůdce. Nechte zavřená všechna okna, než podjedeme most. Henry se těší stejně jako my. Viď, kamaráde? Henry měl pěkně ucpaný nos. Brzy viděli chlapce, kteří drželi kameny. Jsi připravený, Henry? Zeptal se strojvůdce. Pořádně kýchni, až ti řeknu. Teď, řekl Hebčík. Výborně, Henry, smál se strojvůdce. Henry jel domů a měl ze sebe dobrý pocit. Dal Gordonovi i chlapcům lekci svým hvízdáním a kýcháním. V Trevorových očích se zaleskly slzy. Tom předstíral, že to nevidí. Radostně písknul, aby Trevora rozveselil. Zase za tebou přijedu, až budu moct, slíbil. Vikář se o tebe stará a v sadu teď máš spoustu práce. Ale možná tě zase někdy budeme potřebovat v přístavu. To by bylo skvělé, řekl Trevor. Toho večera Trevor vzpomínal na svého nového kamaráda Toma, na přístav a především na děti. Pak spokojeně usnul ve stodole na konci zahrady. Diesel musel dělníkům pomoct uklidit ten nepořádek. Byl naštvaný, všechny vagóny se mu smály a zpívali. Vláčky klidně čekají, je to vždycky stejné. Diesel ten se vychloubá, je to pro mě snadné. Pachý se a lopotí, někdo mu to vázne. A když všechno pokazí, tak rozlobí se. Vrčel Diesel a raději se jel schovat do depa. Dělejte, dělejte, povzbuzoval vagóny. Annie a Clarabel dělali, co mohli, ale Tom brzo zjistil, že moc času nenažene. Najednou před sebou Tom viděl Bertieho. Kouřilo se mu z chladiče. Co se děje? Zeptal se Tom. Už jsi měl být na nádraží, máš zpoždění. Je mi hrozně, naříkal Bertie. Jsem rozbitý a řidič tvrdí, že mě nemůže spravit. Ještě, že taky jedeš pozdě. Odvezeš mé cestující, prosím, jinak se nedostanou domů. Ovšem, souhlasil Tom. Bylo mu Bertieho líto a slíbil, že mu z příští stanice pošle pomoc. Tom znovu vyrazil. Hned mu bylo veselej a Bertieho cestující se v Annie a Clarabel v bezpečí dostali domů. Je, mináčku, nedivím se, že se smáli. Jsem chlupatý jako medvěd. Prosím, umýjte mě, než přijede Toby. Ale všechno marné. Tom už Toby mu všechno vyprávěl. Místo toho, aby se Tom s Tobym bavili o něčem rozumném, jako jsou duchové, vtipkovali o chlupatých stonožkách a dalších tvorech, kteří se plazí v seně. Hodně se nasmáli, ale Percy mu přišlo, že se chovají hrozně hloupě. Pomoc! Ne, poslouchej, trval na svém Donald. Tamhle! To je Tom! Honem, ten chudák musí být skrz naskrz promrzlý. Když dorazili dělníci, chvíli jen trvalo, než si rozmysleli, jak těžkou sněhovou závěj odstraní. Tomův strojvůdce a hasič, kteří se schovali v blízké chatce, se k záchraně připojili. Konečně zachránili Toma i krásný vánoční strom ze závěje. Znovu vyrazili, aby dokončili svou dlouhou cestu.
Tomáš byl nešťastný. Ztratil jsem své pasažéry, mají Bertyho raději než mě. Přišel tlustý správce. Tvoje trať je opravená. Změním tvůj jízdní řád tak, abyste mohli s Bertým víc spolupracovat. Když Tomáš dorazil na nádraží, byli tam všichni jeho cestující. Bertý je skvělý autobus, ale stýskalo se nám po jízdách s tebou, řekli. Později mluvil Tomáš s Bertým. Děkuju, že ses mi postaral o cestující. No, nemáš zač, Tomáši, rád poznávám nové přátele, ale jsem šťastný, že se o ně můžu podělit s tebou. Tomáš čekal na svůj tajemný náklad v přístavu. Najednou se objevil. U všech všudy, vykřikl Tomáš. To je drak? Neboj se, smál se strojvůdce. Tenhle drak je z papíru, je na zítřejší karneval. Dělníci vyzvedli draka na Tomášův nákladní vagón a kolem něj rozsvítili světla kvůli bezpečnosti. Pak Tomáš vyrazil do mlžné noci. Percy spal na vedlejší koleji a netušil, že se k němu Tomáš blíží. Pomoc! Vykřikl Percy. Já neotevřu oči, dokud nepřijde můj strojvůdce. Příštího rána byla výhybka opravená a Percy supěl zpátky na křižovatku. Gordon se právě chystal odjet s rychlíkem. Nikdy neuhodneš, co jsem v noci viděl. Gordon neměl náladu na hádanky. Mám moc práce, nemám čas na tvoje hry. Viděl jsem velkého draka, byl celý nasvícený. Gordon si odfrknul. Byl si moc dlouho na sluníčku, si celý popletený. Když to slyšeli ostatní mašinky, taky se smáli. Pozor, Percy, vyhňal se James, ať tě ten drak nesežere. Nikdo mi nevěří, supěl Percy. Možná jsem si toho draka jenom představoval. Toho večera měli Donaldův strojvůdce a topič spoustu práce a ráno, když přišla Kačerova posádka, se smáli a smáli. Podívej, Kačere, podívej se pod svůj uhlák, je tam hnízdo s vejcem. Donald otevřel ospalé oči. Vida, asi si ho snesl v noci, Kačere, ani o tom nevíš. Kačer se taky smál. Vyhrál si, Donalde, mašinka musí být moc chytrá, aby tě napálila. Poblíž kachniči na nádraží je rybník. Kachnička na něm plave a vítá vlaky, které jedou kolem. Přednost a jí říká Dilly. Pro všechny ostatní je to Donaldova kachnička. Trať tady přejíždí úzkou silnicí a na ní byl náfuka, pevně zaklíněný pod mostem. Tak tohle byla jeho zkratka, smál se Kačer. Podvedl nás, volali náfukovi pasažéři. Řekl, že je železniční autobus, ale nechtěl přijmout naše jízdenky. Chtěl, abychom si mysleli, že železnice je na nic. Kačerova posádka zkoumala most. Je to riskantní, ale musíme pomoct cestujícím. Cestující jsou to hlavní, souhlasil Kačer. Kačer se pomalu a opatrně pustil na most. Náfuka úpěl, když se most celý chvěl. Všichni byli v bezpečí, ale byl tam hrozný nepořádek. A je, řekl Bill, my za to nemůžeme, doufám, že to tlustý správce pochopí. A pochopil. Příštího dne přijel s Edwardem. Bille a Bene, ještě se máte co učit, pokud jde o vagóny, vidíte, ale ve stavu nouze jste jednali rychle a statečně, takže 3krát hurá Billovi a Benovi, našim hrdinům. Hip, hip, hurá! A děkujeme, pane, řekl Bill.
prý jsme hrdinové, tak to je vážně hezké překvapení, smál se Bert. O chvilku později se tlustý přednosta vrátil. Pojď, Jindro, na trati se ucpal tunel. Vezmi dělníky, musíte se na to podívat. Pořád se držu, stěžoval si Jindra. Před tunelem zastavili. Dělníci vešli dovnitř. Byla tam naprostá tma a ticho. Ale ne na dlouho. Pomoc! Vykřikl jeden dělník. A všichni utíkali ven. Začali jsme odtěžovat překážku a ona zatroubila a pohnula se, povídá jeden. Nesmysl, nevěřil mu předák. Žádný nesmysl, je to veliké a živé. Už se dovnitř nevrátíme. Potom se rozpršel. Jindrův strojvůdce a topič zakryli tendr, aby nezmokl. Na nádražní hale pracoval natěrač. Jindra vyfoukl kouř do vzduchu a natěrač náhle nic neviděl. Spadl ze žebříku a barva se rozcíkla po Jindrovi všude možně. Chudinka Jindra. Ty ale vypadáš, ušklíbil se natěrač. Tlustý přednosta s ním souhlasil. Vypadáš jako na karneval, Jindro. To se pro královský vlak nehodí. Musím vybrat někoho jiného. Percyho strojvůdce si kola nevšiml a rozjel se. To ne, naříkal Percy, to špatně dopadne. A taky, že ano. Percyho strojvůdce rychle vlak zastavil. Všichni se seběhli na místo. Kolo pošťáka Toma bylo na kusy. Moc mě to mrzí, pane pošťáku, omlouval se Percy. O nic, Percy, řekl na to pošťák. Nebyla to tvoje chyba, ale teď musím všechnu poštu roznést pěšky. Co mě ještě potká? Pošťák Tom to brzy zjistil. Den na to čekal na Percyho se spokojeným úsměvem. Strojvůdce měl naprostou pravdu. A dnes byl býk horší než kdy předtím. Tak dělejte, proč nejste, kde vás potřebuju, vagonky? Není tu žádná mašinka a my neumíme jezdit sami, křičeli na ní nákladní vagonky. To ty jsi na špatném místě, ne my. Když dojel Percy na místo, býk už trucoval a vagonky byly vzteklé. Vezeme kamení pro býka. Přistav nás k němu, prosím tě, ať ho můžeme konečně naložit a je od něj pokoj. Ale vagonky nedávaly pozor na cestu. Když si je Percy seřazoval, prorazili zábranu. Pomoc! Pomoc! Naříkali. Ale už bylo pozdě. Ten večer ho strojvůdce vzal na návštěvu k Donaldovi. Jen projíždím kolem, řekl mu Douglas. Přijel ses mi omluvit? Ptal se Donald. Douglas se hrozně rozčílil. Nemám se za co omlouvat, odsekl a uháněl v oblaku páry pryč. Na zítří měl Donald mizernou náladu. Duck si všiml, že je nebezpečně blízko zarážedla. Pozor, vykřikl, ale už bylo pozdě. Donaldův strojvůdce se moc zlobil. Kdyby pracoval s Douglasem, nestalo by se to, řekl mu. Donald věděl, že má pravdu. A Duck věděl, že sám Donalda na koleje nedostane. Proto vyrazil pro pomoc. Jindra si přijel pro vagonky, vrazil do nich, vagonky vrazily do Percyho. A Percy skončil na rampě.
Pomoc! Volal Percy, nejsem vagónek! Ale nikdo ho neslyšel. Percy ho vyzvedli obrátili a zase spustili na zem. Když byl Percy zase na zemi, ředitel se na něj rozlobil. Způsobil si zpoždění a zmatek, řekl mu. Musím tě nahlásit tlustému přednostovi. Sotva byli hotovi s překládkou, zavolal na ně signalista. Už jsme to opravili. Počkej, Harolde, volal Percy. Už můžu jet. Ale bylo už pozdě. Harold se vznesl. Percy se díval, jak se pošta vzdaluje. Mrzelo ho to. Potom všichni zaslechli podivný zvuk. Pozor na stromy, Harolde, vykřikl pilot. Síť je moc těžká, naříkal Harold. Harold má potíže, lekl se Percy. Musíme mu napomoct. Gordon neměl žádnou radost z toho, že poveze nákladní vagónky. Netrpělivě čekal, až mu se staví vlak. Dělejte, dělejte, pobízel je Gordon rozlobeně. Kam ten spěch, Gordone? Ptal se ho Tomáš. Když už musím vozit nákladní vagónky, předvedu mořskému vlkovi, jak to dělá rychlíková mašinka, povídá Gordon. Dej pozor, kapitáne, varoval ho mořský vlk. Připadá mi, že si o sobě moc myslíš. Ale Gordon mořského vlka ignoroval. Brzy ráno Gordon vyrazil se svým těžkým nákladem. Takhle se vozí vagónky, bafal. Jenže signalista omylem nechal výhybky přehozené na vedlejší trať. Gordon projel výhybkou. To je zvláštní, divil se. Jsem na vedlejší trati. Ale ne, vykřikl signalista, tam rychlíky nesmějí. Ale to už bylo pozdě. Gordon pomalu mizel v dálce. Stará vedlejší trať byla neudržovaná a zrezlá. Všude byly nápisy upozorňující vlaky, aby zpomalili. Ale Gordon si žádných nápisů nevšímal. Jsem rychlíková mašinka, nebudu zpomalovat, prohlásil. A ještě zrychlil. Trať neunesla jeho váhu a koleje se prohýbaly. O, pomoc! Vykřikl Gordon, když vyletěl z trati a uháněl na pole. Nikomu se nic nestalo, ale chudák Gordon si připadal velice nedůstojně. Co tomu řekne tlustý přednosta, bál se. Brzy se to dozvěděl. No, Gordone, pokýval hlavou tlustý přednosta. Chtěl si něco předvést mořskému vlkovi a to se ti povedlo. Předvedl si mu, jaká je hloupost ignorovat výstražné nápisy. Promiňte, pane, omlouval se Gordon a vypustil smutný oblak páry. Následujícího dne odjel Tomáš do skladiště vagónů. Pořád přemýšlel o obtížné zatáčce. Tomáš jel příliš rychle a dal vagónům silnou ránu. Vozidla se rozjela po kolejích a narazila do Jakuba. Podívej, co jsi udělal, supěl Jakub. Promiň, zafuněl Tomáš. Tomášovi se stýskalo po Aně a Kláře. Do nich by nikdy nenarazil. Brzy byl Tomáš na cestě vyzvednout dělníky na stavbě nového nádraží. Těžká zatáčka, odfukoval nervózně. Těžká zatáčka byla blíž a blíž. Předpokládalo se, že Tomáš zabrzdí, ale chtěl přejet zatáčku rychle. A tak to
Tomáš jel rychleji a rychleji. Osobní vozy trčely a třásly se. Brzy to skončí, řekl si Tomáš pro sebe. A brzy skončilo. Právě tehdy přijel Gordon na úpatí kopce. Tentokrát byl rychlík těžký a Gordon čekal na Edwardovu pomoc. Otrava, funěl Gordon. Brzy přibafal Edward na pomoc. Zapojil se za Gordona. Edward tlačil a Gordon táhl. Konečně se expresní vlak dal do pohybu. To by konečně dosáhl vrcholu kopce. Tehdy Gordon profučel kolem. Pomalý dostavníčku, zahučel Gordon. Snažím se ze všech sil, zajíkal se Toby. Funěl Gordon. Ba ani nejsi pořádná lokomotiva. Toby pocítil veliký smutek. Brzy začal skřípat a také chrastit. A poté uslyšel ještě jeden zvuk. Klepání. Ale Gordon si toho nevšímal. Když toto měla být jeho poslední jízda, tak chtěl jet tak rychle, jak jen to bylo možné. Gordon skřípal, chrastil a klepal celou cestou do Brnhamských doků. Salty a Henry byli překvapeni. Ještě nikdy neslyšeli, aby lokomotiva vydávala tak otřesné zvuky. Zní to jako další parňák na vyřazení, posmíval se Diesel. Ale Gordon si Diesela nevšímal. Přijel na čas a děti stihnou loď. Zvládl jsem to, vykřikl hrdě. Děkujeme ti, Gordone, zakřičeli šťastně děti. Když Spencer přijel do Knapfordu, jeho strojvedoucí měl pro něj vzrušující zprávu. Překonal si Gordonův rekord, řekl. Ovšem, vychloubal se Spencer, jsem rychlejší a hezčí než všechny ostatní sodorské lokomotivy dohromady. Lokomotivy tlustého přednosty stanice byly rozlobené. Spencer je jenom velký kus kovu vystavený na obdiv, zafunil Gordon a všechny souhlasili. Tlustý přednosta stanice promluvil k lokomotivám. Spencer poveze vévodu a vévodkyni do jejich letního sídla. Další lokomotiva poveze jejich nábytek. Lokomotivy tlustého přednosty stanice uviděli šanci na soutěž. Prosím, pane, řekli Tomáš, Percy, Gordon a Jakub najednou. Můžu jet já? Všichni máte jinou práci, zahučel tlustý přednosta stanice. Nábytek poveze Edward. Jakub a Gordon naříkali. Chce poslat posouvací lokomotivu na práci pro rychlík, funěl Gordon. Prahne soutěž a zklame celou železnici, řekl Jakub. Tomáš byl moc rád, že může dát rybám s Bohem. Poté se na Tomáše přijel podívat tlustý přednosta. Vím, že nemáš rád pach ryb, ale pracoval si tvrdě, řekl přednosta. Jsi opravdu užitečná lokomotiva. Tomáš byl hrdý, ale pořád cítil pach ryb ve svém komíně a nemohl se dočkat, až ho umyjí. A tak odjel do myčky. Artur a Salty tam již byli. Být čištěn je příjemné, řekl Artur. Nejlepší část dne, řekl Salty. Zvláště když smrdíš od ryb, řekl Tomáš. Ale Jamesy, co si to provedl? Ty odpojitelné vozy jsou strašné, no. Ale pane, musím si na ně zvyknout. To je vše. Mohu vám pomoci, pane?
Odpojitelné vozy byly nadšené, že vidí starého kamaráda Ducka. Ahoj, Ducku. Ahoj, odpovozy. Řekni mi, ty znáš odpojitelné vozy, Ducku? Ale samozřejmě, tahal jsem je po velkozápadní železnici. Včera jsem to Jamesovi vyprávěl. Tlustý přednosta vše pochopil. James jen předstíral, že zná odpojitelné vozy. Byl to Duckův nápad. Ducku, nechtěl by si táhnout odpojitelné vozy po Sodoru? Tedy pokud s tím, jak si souhlasí. Jupí, Ducku. No jasně. Skvělý nápad. A tak Duck převzal odpojitelné vozy. Byl to nejrušnější den, jaký Sodor zažil. Díky Duckovi a odpojitelným vozům se všichni dostali včas do cíle. Cestující se shodli, že je to opravdu dobrá železnice. Dobrý večer. 3krát hurá Duckovi a odpojitelným vozům. Hip, hip. Hurá! Hip, hip. Hurá! Hip, hip. Tady vidíte, že se věci dělají jenom 2 způsoby. Špatně a... Velkozápadním způsobem.